Dobré dopoledne vám všem a byl bych rád, bychom se teď spolu podívali do Božího slova, konkrétně do prvního listu Janova, ze kterého teď přečtu nahlas a Míša to tady taky promítne, tak to uvidíte i za mnou na projekčním plátnu. A budu číst z prvního listu Janova z první kapitoly, od pátého verše do druhé kapitoly, do verše šestého. A toto je zvěst, kterou jsme od něho slyšeli, a vám ji oznamujeme, že Bůh je světlo, a není v něm nejmenší tmy. Říkáme li, že s ním máme společenství, a přitom chodíme ve tmě, ležeme a nečiníme pravdu. Jestliže však chodíme ve světle, jako on je ve světle, máme společenství mezi sebou, a krev Ježíše jeho syna nás očišťuje od každého hříchu. Říkáme-li, že jsme bez hříchu, klameme sami sebe a pravda v nás není. Jestliže doznáváme své hříchy, On je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. Říkáme-li, že jsme nezhřešili, děláme z něho lháře a jeho slovo v nás není. Toto vám píšu, děti moje, abyste nehřešili. Avšak zhřešili, kdo máme u Otce přímluvce Ježíše Krista Spravedlivého. On je smírnou obětí za naše hříchy. A nejenom za naše, ale za hříchy celého světa. Podle toho víme, že jsme ho poznali, jestliže zachováváme jeho přikázání. Kdo říká, poznal jsem ho a jeho přikázání nezachovává, je lhář a není v něm pravda. Kdo však zachovává jeho slovo, Pravdě v něm boží láska dosáhla svého cíle. Podle toho poznáváme, že v něm jsme. Kdo říká, že v něm zůstává, musí žít tak, jak žil on. Nevím úplně přesně, s kým každý z vás má, nebo jak máte, s čím máte spojeno to slovo hřích. Je to téma našeho dnešního kázení, je to téma. Které bylo i na těch pozvánkách. A je to jedno z ústředních témat Bible. Vlastně, kdyby nebylo hříchu, tak bychom nepotřebovali Bibli, protože bychom měli přímo vztah s Bohem a byli bychom schopni slyšet Jeho hlas. Ale protože, protože jsou hříchy v našem životě a hříchem to začalo, to odloučení od Boha, tak proto potřebujeme. Hledat Boha, hledat odpuštění. A je to slovo, které myslím si, že dneska už prakticky funguje pouze v křesťanském nebo v, v kruhu věřících. Moc se nepoužívá, nebo spíš v takovém opačném případu, že něco stojí za hřích. Hřích je spíš něco takového lákavého. Vlastně je to jenom takový hříšek, nemusíme to řešit. Ale já chci mluvit o tom hříchu, o kterém mluví Bible. A to je strašně závažná věc. To Už jenom to slovo hřích je ve skutečnosti v Bibli celá řada slov v hebrejštině, v řečtině. Většinou to znamená um, sejítí ze správné cesty nebo minutí se cílem, že člověk má nějaký cíl, ale úplně se s ním mine. Ale znamená to taky špatnost, pokřivenost nitra, až po úmyslnou vzpouru, odmítnutí. Ale vždycky hřích byl především výrazem neposlušnosti vůči Bohu. A tudíž něčím, co je nenormální, co je urážka a porušení boží normy. A si vzpomínám, když jsem byl malý kluk, tak jsem měl takovou dětskou představu, že vlastně hřích je něco, na co se přijde. Jako hřích je, když nejsem poslušný a jsem za to potrestán. A když nejsem potrestán, nebo když se na to nepřijde, tak vlastně k hříchu nedošlo. Hřích se nestal. Ale myslím si, že mnohdy máme tendenci to brát i dneska, nebo lidi mají podobný pohled dneska, že hřích je něco špatného, za co dostanu trest, takže když nejsem potrestaný, tak jsem vlastně nic špatného neudělal. To znamená, když jedu 180 po okresce, ale nikdo mě nevidí a policie mě nechytí, tak jsem vlastně neporušil žádný zákon. A nebo když si něco vezmu a mi to nepatří, ale nikdo o tom neví, tak se vlastně nic špatného nestalo. Že jo? Takový zajímavý přístup. Já si vzpomínám, že <hým> podělím se s vámi o jeden příběh z dětství, za který, za který se docela stydím a ještě dneska jsem na to nejsem vůbec nějak pišný, ale je to velmi ilustrativní, tak já to řeknu na sebe, prásknu to. Když mě bylo tak, bylo to na prvním stupni, já jsem... Pamatuju se, že jsem jednou jel do hudebky a myslím, že mi bylo jak 8-9 let. A byl, byl, jsem samoobsluze a neměl jsem žádné peníze. Někde, neměl jsem něco u sebe a já vůbec nevím, proč jsem tam šel. Ale najednou tam byl takový karamely, který já jsem miloval. A napadla mě taková myšlenka. Nikdo mě nevidí. Tehdy ještě nebyl prošpikované obchody kamerama jak dneska. A říkal jsem si, kdybych teďko takhle jako strčil do kapsy, tak bych měl ty karamely. A já to udělal. A normálně jsem prošel tou pokladnou, nikdo mě neviděl a mně se vám to normálně zalíbilo. Taková myšlenka, že vlastně si můžu rozšířit svoje zdroje tím, že někde něco takhle šlo jako a, a udělal jsem to asi dvakrát nebo třikrát, když mi to takhle jako prošlo, ale pak mi to neprošlo. A mně se stalo, že to bylo zrovna obchod někde blízko našeho bydliště a já už jsem myslel, že už to mám nějakou praxi, jsem zase nějaký balíček bombonu někam šoupil do kapsy a najednou se tam přiřítila paní, která tam někde hlídala a už mě táhla, už mě táhla jako do kanceláře a teď ukaž, co máš v kapsách, já tam měl bombony, bylo to jasné, strašný trapas a teď oni na mě, no ale to je zlodějná, samozřejmě to byla krádež, jo, takže Říkal telefon na rodiče, když nám ho nedáš, voláme policii, tak já jsem i tak byl vystrašený, tak jsem dal telefon. Můj tatínek musel přijít do obchodu, oni mu tam řekli, tady vám předáváme vaše dítě, kradlo v obchodě. A jsem pak přišel domů, dostal jsem výprask, protože jsem zasloužil, ale a bylo to hrozné, strašně jsem se styděl za to, co jsem udělal. A, ale zajímavé bylo, že jsem se styděl až na konci. Že ty první případy jsem se vůbec nestyděl. Že to tak někdy prožíváme, že prostě hřích je to najednou, když to praskne. Ovšem, a můžeme vlastně podobným způsobem k tomu přistupovat i ve vztahu k Bohu. Jo, že když mě pán Bůh nepotrestal, když hnedka nesešla blesk nebo něco, takže je vlastně všechno v pořádku. Je to jedna z takových přirozených tendencí, které máme v přístupu k hříchu. Ten, to téma je, co s hříchem. A já bych právě chtěl mluvit o takových typických tendencích, co máme, nebo sklonech v přístupu k hříchu a co s tím. A ten první, o tom už jsem mluvil, a to je hřích ignorovat. Tvářit se, že se nic nestalo, schválně ten hřích nevidět a snažit se, aby ostatní neviděli náš hřích. A někdy mít takový pocit, že dokud to nikdo nevidí, tak se vlastně nic neděje. Ale Jan a poštol Jan v tom listě, který jsme právě četli, píše toto. Říkáme-li, že s ním, s Bohem, tedy máme společenství a přitom chodíme ve tmě, děláme špatné věci, žijeme špatně, lžeme a nečiníme pravdu. A o kousek dál v osmém verši dokonce říká, pokud říkáme, že jsme bez hříchu, klámeme sami sebe a pravda v nás není. Pokud ignorujeme svůj hřích a tváříme se, že není, tak klameme sami sebe a ležeme sobě i Bohu. Ten, celý ten text začal tím, že Bůh krásným tím, co Jan poznal, tím, že se setká s pánem Ježíšem, že s ním prožil tady kus života na zemi, tak říkal, o tom vám svědčím, že Bůh je světlo a není v něm nejmenší tmy. Že Bůh, k kterému přicházíme, nemá dobré a špatné dny čist, čiré světlo. Ale v tom případě, jestliže chodím ve tmě, tak něco je tam v nepořádku. A když já se snažím lhát a ignorovat ty špatné věci, tak to znamená, že chodím ve tmě a pravda v nás není, jak je tam to napsáno. A je tam ještě jedna zajímavá věc. Že tam je napsáno, jestliže říkáme, že s ním máme společenství a přitom chodíme ve tmě. Najednou už se tam nemluví jenom o tom, že něco je dobré a špatné, ale mluví se tam o společenství. To je, Společenství je vztah. Má nejenom nějaké zákon, pravidla, které jsme porušili, ale vztah. Když jsem vám vyprávěl ten příběh, co jsem zažil s tou svou dětskou, ale v krádeži, ale vyléčilo mě to, už jsem to potom neopakoval nikdy, ale to nejhorší na tom nebyl ten trest. Já jsem věděl, že si ho zasloužím, ale nejhorší bylo, že jsem sklámal své rodiče, že oni byli velmi poctiví a velmi nás se nás snažili vést k poctivosti a, a že jsem zklamal jejich důvěru. Že jsem věděl, že jejich pohled na mě už je jiný, než třeba byl předtím. Ten pošramocený vztah s rodiči bylo to nejhorší. A úplně stejně náš hřích dopadá na náš vztah, na společenství s druhými lidmi, ale také s Pánem Bohem. A to, že pán Bůh pokládá nějaké věci za dobré a špatné, to není jenom, že by to byly takové pravidla a my si o tom můžeme myslet, co chce, ale, ale on některé věci má rád a některé věci nemá rád. A když dělám to, co Bůh nemá rád, tak tím narušuju svůj vztah. Stejně jako vztah s Bohem. Stejně tak, jako když dělám věci, které moje žena nemá ráda nebo někdo z mých dětí, narušuju nějakým způsobem vztah. Mářích se dotýká i vztahu. To je to zásadní a důležité. Um, my žijeme v určitých, v určitých zákonech příčiny a následku, je to tak, že to vlastně Pán Bůh vymyslel. A uh, možná si někdy neuvědomujeme, že vlastně ty, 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 ten boží morální zákon, že se něčem uh, podobá fyzikálním zákonům. Um, a já a můžu si o fyzikálních zákonech myslet, co chci ale nemůžu popřít, že platí. Kdybych tady vylezl po žebříku nahoru na střechu, zažil jsem to, když jsme tam před dvěma lety zhazovali tuším ty tuny sněhu, jak tehdy hodně nasněžilo. A kdybych přišel na kraj té střechy a, a, skočil dolů, tak se nemůžu tvářit, že prostě půjdu rovně nebo nahoru, prostě spadnu dolů. Začíná fungovat zákon přitažlivosti, gra, gravitace. A já se můžu rozhodnout, jestli skočím ze střechy, Samozřejmě neskočím, nejsem blázen, že jo? Ale nemůžu očekávat, když to udělám, ten krok, takže ten výsledek bude dobrý. Stejně tak, když porušujeme boží morální zákon, tak to má stejné zákonité dopady. Nemůžeme se tvářit, že se nic neděje. A ten, těch dopadů je několik. Ten první je jasný, je to něco právního, znamená za, za špatnost nebo za překročení... Patří trest, to je jedna z věcí. Hřích přináší trest, dokonce v Bibli napsáno, že hřích přináší smrt. Že to znáte v Římanu 6:23, mzdou hříchu je smrt. Ale ta další dopad, o kterém už, je, o kterém už jsem mluvil, je to, že hřích dopadá na naše vztahy. Vztahy s našimi nejbližšími, ale především na vztah s Bohem. Říkáme-li, že máme s ním společenství, ale přitom chodíme ve tmě, tak lžeme. A nakonec. Hřích má dopady i na nás samotné, protože poškozí, poškozuje náš, sam, naš, naše samotné. A nás samotné. A znáte to sami, víte, i když vstoupí nějaká špatnost, nějaká, nějaký, že se proviníme jeden vůči druhému, že vzniká i, i v blízkých stazích, tak najednou tam, kde byla blízkost, tak vzniká odstup, nějaká vzdálenost. Stejně tak se dostává odstup a vzdálenost jakoby, do našeho vztahu s Bohem. Možná, jestli prožíváte, že Bůh nějak není blízko, jako do toho dříve úzkého vztahu vstoupila nějaká vzdálenost, přemýšlejte nad tím, jestli tam není nějaký hřích, něco nevyznaného, nevyčištěného. Um, takže to je první reakce na hřích, kterou my jako lidé obvykle uh, máme, a to je hřích ignorovat, nějak ho popírat. Viděli jsme, že se to nedá popřít, že to je to jenom sebeklam a lež. Ale další takový přístup je to, že se to pak, když už teda si to přiznáme, že je problém, takže se ho snažíme vyřešit sami. Nějak si sami naložit trest a nebo řešení. Jo, nějak rychle s tím něco udělat, abychom utišili své svědomí. A nevím, jestli, někdy, jestli jste někdy viděli fotky z Filipín, když mají na Filipínách Velikonoce. A, vidět, Viděli jste to někdo, že tam ty lidi, nebo je určitá skupina lidí, kteří tak nějak si chtějí ten velikonoční příběh prožít naplno, tak se opravdu zraňují, šlehají se byčem nebo způsobují si rány. Dokonce, dokonce se někteří nechají přibít na kříž a, a vlastně ten důvod, proč to dělají, aspoň nějak to vysvětlují, tak, tak mají určitý pocit, že když se takhle byčují nebo když se takhle trestají, takže se tím očistí. Že ten vztah s Bohem bude nějak čistší, když se sám potrestám. A když člověk vidí ty fotky a vidí ty skrvavené lidi, protože ono to je mediálně samozřejmě velmi populární, tak, uh, tak si říká, to je šílené. Jo? Ale, ale někdy my máme podobnou tendenci. Snažíme se ten hřích vytr nějak udělat tím, že sami sebe vytrestáme. Uh, nějak upokojíme své svědomí. Ale co tady říká <coughs> poštol Jan Samozřejmě to, co jsme četli, říkáme-li, že jsme bez hříchu, klameme sami sebe a pravda v nás není, ale, my se učili používat slovíčko ale před minulé kázání, ale pak říká ale, jestliže vyznáváme své hříchy, on je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. Pán Bůh nechce, abychom hříchy ignorovali, ale ani abychom se je snažili nějak vyřešit sami vlastníma silama, tím, že budeme se snažit nějak uspokojit své svědomí nebo nějak uh, uh, trestáním sebe sama, ale vede nás tomu, abychom hříchy vyznávali. Jestliže vyznáváme své hříchy, On, Bůh, no Pán Ježíš Kristus, je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás. Od každé nepravosti. Možná jste si všimli v tom textu, který jsme četli, že tam je napsané, že máme společenství s Bohem, pokud chodíme ve světle. A když to člověk čte, jak si řekne, ale já přece dělám špatnosti. Jo? Pokud by naše představa znamenala, že chodit ve světle udělá, znamená nikdy nezřešit, nikdy neudělat, žít dokonale, v ničem neselhat tak vlastně nejsme schopni chodit ve světle. Je to těžké břemeno, které nejsme schopni úplně splnit. A zároveň ve stejném textu se ale píše, že kdo říká, že nikdy nezřešil, tak je vlastně lhář. Tak jak to spojit? Jsme lidi, kteří selhávají a zároveň potřebujeme být ve světle, abychom mohli mít společenství s Bohem. Věřím, že klíčem je právě ta věta, kterou jsme před chvílíčkou četli. On nás nám odpouští, když my vyznáváme své hříchy. Ježíš nám odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. A my máme tu úžasnou výsadu a vyznat své hříchy Bohu. A je tam zajímavé, je tam napsáno, co se děje. Když my vyznáme své hříchy Bohu, tak slíbil, že udělá dvě věci. Ta první je odpouští. To znamená, vyřeší ten vztah mezi ním a námi. Když je tam ta vzdálenost mezi námi a nějakým člověkem, kterého jsme zklamali, uči kterého jsme se dopustili nějaké špatnosti, a on nám odpustí. Když mi moje manželka odpustí, když udělám něco vůči ní, najednou ten vztah je zpátky. Najednou je tam ta blízkost, je tam ta intimita. Je to, je to, fajn, už je zase v pořádku. Když nám Bůh odpustí to, čeho jsme se provinili proti němu, tak uh, najednou tam není ta vzdálenost. Už se ho nemusíme bát, ale můžeme prožívat znova vztah otce a dítěte. To je úžasná věc. A zároveň je tam ta druhá, a to je očistí nás od každé nepravosti. To znamená, když si že jsem ve tmě, upřímně to vyznám Bohu, prosím za odpuštění, a on mě z té tmy vytáhne a převede do svého světla. Um, tak skvělá věc, že máme doma koupelnu, sprchu. Uh, Věřím, že vy všichni doma někde máte tuhle tu možnost, uh, protože to je něco, co my každodenně potřebujeme. Počítáme s tím, že se zašpiníme, uh, ale máme skvělou možnost, abychom, když jsme takový špinaví, upocení, smradlaví, tak mohli vlézt do vany nebo do sprchy, umít se a výjdeme ven, čistí, vonavý. A máme úplně stejnou možnost duchovně prožít něco podobného. Protože díky Pánu Ježíši Kristu my máme možnost vyznávat své hříchy, přijmout odpuštění a pak prostě prožívat jeho očištění. Ale bohužel my často máme tendenci Ignorovat naše hříchy, anebo se to snažíme řešit sami a nevyužíváme ten úžasný dar vyznávání, přijetí, odpuštění a očištění. A to je to, co znamená chodit ve světle. Dovolit prostě vytáhnout ty věci na světlo, nezapírat to, ale vyznat. Očistit, obnovit ten vztah s Bohem. To je přejít do světla. A do toho se nám občas dostává ještě další nedobrý sklon k vědnání s říchem. A ten je vidět možná víc v té druhé kapitole, které jsme četli pod přečtu z třetího verše. Podle toho víme, že jsme ho poznali, jestliže zachováváme jeho přikázání. On říká, že když chodíme ve světle, tak je to, znamená to, že žijeme tak, jak on chce, abychom žili. Najednou mluví o božích přikázáních. A takové to slovo příkaz, ono zní docela možná tvrdě. Tak nevím, co vás napadne, když řeknu slovo příkaz, ale mě třeba to evokuje armádu trošku. Je rozkaz, je. ano pane. Jsem se dokonce učil ještě soudruhu, když jsem na vojnu nastoupil, tak ano, pane, rozkaz něco, a je to určitým způsobem něco možná nepříjemného, ale prostě musím to udělat, ale Bible mluví o božích přikázáních, jako o něčem, co je obrovskou pomocí, protože nám to ukazuje cestu, ukazuje nám to cestu, jak pán Bůh vidí, jak by náš život měl fungovat. Ukazuje nám to, které věci jsou dobré, které věci jsou čisté. Je to cesta k životu. A právě ta třetí tendence, o které bych chtěl ještě dneska mluvit, kterou máme ve vztahu k hříchu, je to, že máme tendenci ty hříchy opakovat. Neprožit změnu. A to, co nám pomáhá v té změně, to, co nám pomáhá v té proměně, jsou právě boží příkazy a boží slovo, instrukce boží o tom, jak máme žít, jak bychom měli žít. Kdybych se vás zeptal, nebojte se, nebudu, nebudu chtít, abyste to říkali na hlas, ale v čem jste v minulém týdnu zřešili nebo hřešili opakovaně. Ale možná, že by někdo řekl, no, Zase jsem se choval nějak arrogantně vůči někomu, anebo, nebo zachoval jsem se sobecky tady v tomto, myslel jsem jenom na sebe nebo jsem na někoho byl hrubý a zlý a pak mi to mrzelo, nebo prostě jsem promarnil čas a flákal jsem se, když jsem měl pracovat, nebo jsem zase někomu něco slíbil, pak jsem to nesplnil, nebo něco dalšího. A možná, když bych se pak ptal dál, takže byste by z toho vyplynulo, že, že se to třeba nestalo poprvé, že to je něco, co máme tendenci pořád nějak jako opakovat a v tom selhávat. Že pokud řešíme v nějaké oblasti, tak a pravděpodobně se to nějakým způsobem opakuje. Ale jak můžeme nejenom hřích vyznat a přijmout odpuštění, ale potom prožít proměnu? Já věřím, že proměnu prožíváme tehdy, samozřejmě, když vstupuje Boží moc do našeho života. Něco, co dělá Pán Bůh skrze Ducha Svatého, ale potřebuje to něco taky od nás. A to je to důležité taky. A věřím, že proměnu proužíváme tehdy, když potom vyznání a přijetí, odpuštění a očištění se ptáme, pane, ale jak vlastně chceš, abych žil? Co mám dělat? Jak mám jednat? Co ve svém slově říkáš o tom, co mám teď dělat? Dokonce tam Apoštol Jan píše dost jako tvrdě, říká, kdo říká, poznal jsem ho a jeho přikázání nezachovává, zase to stejné je lhář není v něm pravdy. Takže pokud nejednám podle jeho slova, tak ta proměna tam není. A ještě kousek pokračuje. Kdo však zachovává jeho slovo, v pravdě v něm boží láska dosáhla svého cíle. Podle toho poznáváme, že v něm jsme. Kdo říká, že v něm zůstává, tedy v Kristu, musí žít tak, jako žil on. A pokud, Ale to je i dobré vodítko. Pokud nevím, Uh, co dělat, tak uh, je to takové trošku sprofanované, ale znáte tu otázku, že někdo si to dává i na, uh, na pásek na ruku, to, to bylo v angličtině, uh, WWJD, what would Jesus do? Ale to je velmi dobrá otázka. Co by dělal Ježíš? Co by dělal Ježíš v mé situaci? Jak on jednal? Uh, vidím nějaký příklad, když se setká s někým, kdo. Hrozně něco udělal špatně, ale bylo mu toho líto. Sejmul ho nebo jednal jiným způsobem? Když se setká s někým, kdo, uh, kdo byl zlomený, jak s ním jednal? Když uh, byl unavený, jak jednal? Jak on jednal ve vztahu vůči svému otci? Spolehal na své síly nebo na Boží? Toho spousta věcí. A, uh, a když co by dělal Ježíš? Co o tom říká Boží slovo? A zjistíme. Ne a tak nějak se zastavit trošku, modlit se za to a zjistíme často, že ta odpověď bývá překvapivě jiná, než to, co by nás instinktivně napadlo, než takové ty obvyklé lidské rady a odpovědi. A lidé, kteří neignorují hřích, lidé, kteří se to nesnaží vyřešit nějak jako sami, lidi, kteří nejenom ten hřích vyznávají, ale taky se ptají, jaké jsou tvoje pokyny. Tak věřím, že takový lidé zůstávají v Ježíši, prožívají proměnu a jdou dál. A je to i takové docela dobré dobrodružství, protože to není stereotyp, je to zajímavý život. Něco se mění, jsou nové věci, ale je to skutečné chození s Bohem, které je proměňující. A láska Boží pak dosáhla cíle v našich životech. On, jeho cíl je, abychom byli podobnější, pánu Ježíši, aby jsme pořád nenabourali při každém zatáčce v našich životech. A tak bych ukončil možná takovým doporučením jedné praktické aplikace. Existují zlozvyky a existují dobré návyky. Tak některé jako dobré návyky, které myslím, že skoro všichni jako stíhají, je si vyčistit zuby ráno, večer, pravidelně se teda osprchovat, umít a tak dále. Co kdybychom si a věřím, že to taky mnozí dělají. Ale jak to jenom připomenu, k tomu upevnili další návyk. A řekli si, já se prostě zastavím v nějakou chvíli ve svém životě, ve svém dni, ráno nebo večer a vstoupím do světla. Nechám se duchovně omít. Bože, je nějaký hřích, který potřebuje vyznat? A určitě zažijeme tendenci sklouznout do toho, no ale to vlastně nebylo tak hrozné, nebo uh, jo, musím to rychle teď nějak vyřešit. Ano, je třeba se omluvit, když jsem někomu něco udělal i lidem, ale někdy zapomenej do toho opravdu vyznat, prosit za odpuštění. Um, je mi to líto, pane, že jsem jedná včera tak ješitně a pišně ve vztahu s mojí manželkou. Uh, Odpusť mi, pane, že jsem nemluvil úplně tak pravdu, když se mě ten člověk na to ptal. Odpust mi, že jsem neuvažoval dobře, moje myšlenky byly hrozné. Já ti to vyznávám. Prosím tě, odpust mi. A děkuji ti za to, za tvé odpuštění. A pak přijmou to odpuštění a očištění a nakonec se zeptal, pane, a co chceš, abych teď dělal? A pak to udělal. Takže, jak píše Apoštol Jakub, víra je dokonána skutkem a jednáním. Takže je to takové, ale docela jednoduché. A je to jako, když člověk sundá ty špinavé šaty, vleze do sprchy, umě se, vyjde ven a nevezme si zase na sebe ty špinavé monterky pro pocené, ale vezme si nové a čisté šaty. Co mám teď dělat, pane Ježíši? Jak chceš ty, abych jednal? Ne za dva roky, ale teď, dneska, odpoledne. Jak by Žil Ježíš, jak by jednal v téhle situaci? A udělat další krok. A pak další. A další den to udělat stejně, aby se z toho stal dobrý návyk. Tak vám přeju, abyste mohli prožívat boží odpuštění, boží očištění. A nakonec skončím těmi dvěma slovy, které jsou na začátku, nebo těma dvěma větami, které píše a poštol Pavel na, kont, na začátku té druhé kapitoly. To vám píšu, děti moje, abyste nehřešili pokud je to možné, nehřešte. Avšak zhřeší kdo, máme u Otce přímluvce Ježíše Krista Spravedlivého. Pro jeho oběť můžeme být očištěni a můžeme chodit ve světle, ve vztahu s Bohem, který není pošramocený všemi našimi selháními. To stojí za to. Tak kež se nám to daří, vám Bůh vám žehnej. Amen.